Jest to Temer, nebo co? Počkej, ono to vyrovná. Especially, how's the exotic Discord doing these days? Jo. Nebude no, ale já zabil tebe. Kurva! Leda hovno! Aho, tohle jsem měl klipnout, pičo. Ding dong, panem. Teďka jsem se asi zabil, ale chtěl jsem to vyzkoušet. Kurva, no to je blízko. To je hrozné UFO, vole, tady toto. Yeah. Hej, kurva! Kámo, kdyby jsem... Jo, vole, taky, vole, no. Já jsem to držel toho rezultátu. A chytám stromy. Yeah. Ještě, že jsi křivej, kámo. Dobrý, mám tě pičo, nazdar, vole, mrtvej, kurva. Nemáš, vole. No co ty Jo? mám, Čum, vole. bráško, vole, mrtvej. No to teda nemáš, vole. Ty pičo, co to je tam, vlečku! Ty behy, jako budu dělat? Ale stejně tady budeš mít pozici na mě. Jo. Jo, ale tohle byl Ale to actually bylo nice. pěkně průlet, vole. Bylo nice. Ty jsi Zas nic? debil, ty jsi lemtu, vole. Star a sílu najde v pivu. Ty vole. Nebudu. Dobře si to pomohl. Hej, odkud, vole? Ona tě netrefila, no. Jo, to je velký A... rád. Kámo, to si děláš piču. Dobře, Aha. ty, dobře. Můžu střílet. Kamo, já můžu střílet, jako, jo, já nemám takhle, kámo. Akorát, že problém je, že už budu mrtvej. Tak se equipní, vole. Nevidím, akorát dva stuple, jeden níž, jeden vysoko. Ty kurvo! Chytnul jsem z nějakýho úhlu. Já mu držím radar, vole, přes horu. Vole, jak točil přes ten sim, vole, ty tam nehajzl. Do piče. Ale to jsi nemohl mít, vole, no. No to jsem teda mohl mít, vole, jsem to ještě přetáhl. Že ten simulátor tam teď vykopl, vole, jsem to viděl, jak mu cuklo to letadlo, ty pičo. A hodina. Vidím. Do piče! Ne! Tak plače se vždycky, takže já... Jasný. Se líbí, jak jsi tam kopl, vole, ten sim, vole. Já nekopu. My son, if you don't have the ammo, you are the ammo. Jsem 300, ty botře. Kapi, co děláš? Jo. Zároveň bys mu povolal něco? Mám si dole. A se zražit? Pičo, mě je slepý kakos. Mám přímo na C? Jo, přímo na C, skovej se mezi baráky. No, jste beze mě.